Krásný den, já vás všechny moc zdravím, doufám, že si užíváte víkend, protože tady v Praze je ten víkend úplně nádherný, je krásný sluníčko. A já jsem potřebovala doplnit zásoby jídla, jednak i věci do domácnosti, takže jsem se rozhodla, že nakoupím přes internet a tentokrát jsem k tomu využila portál košík.cz. Takže jsem se rozhodla, že vám zase nákup natočím, protože by to pro vás mohla být opět inspirace. Budu vám teda ukazovat jak jídlo na běžnou denní spotřebu, tak i jídlo, které jsem nakoupila do mrazáku a ty věci teda do domácnosti. S tím, že první dojem úplně skvělej, e-shop je přehlednej a navíc se mi tam líbí, že tam nejsou jen klasické potraviny, ale máte tam třeba i potraviny právě z Icelandu nebo z Delmartu, je tam taky i taková nabídka. Takže to je super, to je zase takový oživení i pro mě. Přijel úplně extra milej pán, všechen ten nákup mi zanesl do bytu, takže to je skvělý. A hodně se mi líbí, že mi to rozstřídili podle toho, co tam je, že dali ryby do jedné tašky, papírové, teda všechno je v papírové tašce, takže to určitě taky hodnotím kladně. Navíc, jak jsem objednávala, tak tam bylo napsané, jestli mám prázdný lahve nebo prázdné tašky. Takže zase při příštím nákupu jim ty tašky můžu vrátit a takhle je to opakovatelně využívatelný, což se mi teda zdá skvělý. Jinak doprava je nad 1200 zdarma, což mě ten nákup stál něco málo přes 2034 korun, takže ta doprava byla úplně zdarma a líbilo se mi, že jsem si mohla vybrat časy od rána až do večera a je tam vždycky rozmezí hodinka. A právě ráno mi přišla SMS-ka, kde bylo napsané, v kolik přesně hodin mi ten nákup dovezou. A já vám zrovna řeknu, já jsem to měla nastavený na 9 až 10 a oni mi napsali, že to bude 9:43 až 9:58. A to je teda úplná pravda, protože pan řidič dojel asi 9:50. Takže to je úplně skvělý, že jednak si vyberu ten čas, ale potom mi i tak hledají vědět. A až už pán řidič teda z Košíku byl tady, tak mi zavolal, že za 2-3 minutky je u mě, takže já už jsem aspoň sešla dolů a ta komunikaci teda hodnotím úplně na jedničku, jsem fakt spokojená. Jinak včera už mi to nedalo a jak jsem tento týden nechodila cvičit, protože jednak byl náročný týden a jednak teda i jsem měla tu rýmu, pak jsem začala i kašlat, ale včera už mi to nedalo. A šla jsem si na jógu do Karlína, Studio Yoga. Kdo máte multisport kartu, tak tam ta multisport karta na to platí, akorát vždycky se doplácí pár korunek, že když je to 60 minut, tak zaplatíte 10 korun, 75 minut 20 korun a 90 minut je 30 korun, to je teda za zapůjčení té yogamatky. Já jsem byla na józe, která trvala 90 minut a upřímně to teda bylo hodně náročný. Úplně jsem se brutálně jako zapotila a byla jsem fakt vyřízená po celý ten den. Že ta jóga byla opravdu náročná. Ale měla jsem pak ze sebe skvělý pocit, ale jako šla jsem se pak projít do stromovky a jak jsem tam ležela, tak bych úplně teda usnula. Takže určitě jsem tam jako byla spokojená, je to skvělý. Měli tam teda úplně nádherný prostory, nádhernou koupelnu, i to umyvadlo, i celkově jak ty šatny měly řešený. To jako opravdu bylo úplně krásný, takže pokud někdo milujete jógu, tak určitě to Studio Yoga v Karlíně teda doporučuju. Tak potřebovala jsem si zase trošku popovídat a teďka už vám teda ukážu ten nákup. Když jsem nákup objednávala, tak jsem teda ještě nevěděla, že mi přijde takováhle hromada. Takže jsem moc ráda, že to mám takhle až do bytu a nemusím se s tím teda vůbec tahat. Tak jdeme se podívat na to. Jinak moc se mi líbí, že mi opravdu ty potraviny rozdělili podle toho, co jsem tam tak nějak různě objednávala. Takže to je určitě skvělý, protože aspoň si to pak hezky vždycky teda naskládám rovnou do ledničky. Takže velká spokojenost. Vajíčka mizí hodně rychle, takže rovnou jsem vzala tady těch 30 kusů a taky, co mám moc ráda na chlebík, tak to jsou tady ty kousky lososa uzenýho, který nemusíte vůbec nějak připravovat. Rovnou si to už jenom otevřete, naservírujete a můžete jíst. Maso vypadá taky hezky, takže to jsem spokojená a vzala jsem krůtí medailonky a potom tady klasický kuřecí prsní řízky. Z toho teda pak budu připravovat obídky.
Vybrala jsem tam i tady to hovězí maso, koukala jsem se na složení a 99% je hovězí maso a 1% je sůl a pepř, jsou teda z Islandu. Potom mě tam zaujala tady ta zelenina na grill, tu jsem vůbec nikde v obchodě neviděla, takže jsem ráda, že ji vyzkouším. Vypadá moc dobře, já tady tu zeleninu mám úplně nejradši. A potom já miluju takovou italskou směs z Lidlu a ta vypadá úplně stejně jak tady tahle směs, takže to jsem ráda, že taky jsem objevila novou značku na košíku a celkově jak tam je brokolice, mrkev, pak je tam i paprika a různé další zeleninky, tak to je moc výborný. Stačí si k tomu udělat maso nebo bulgur, rýži, těstoviny a máte skvělej zdravý oběd. Co se týče potřeb do domácnosti, tak mě tam zaujala tady ta Aviváž od Silanu s voní kokosu. Čichala jsem k tomu, voní úplně nádherně. A pak jsem ještě na barevný a černý prádlo vzala tekutej prací gel. Ty teda taky voní krásně. Zeleninu a ovoce mi vybrali opravdu krásně, takže to jsem úplně nadšená. Vzala jsem červený jablíčka, golden, brambory, papriku, pomeranč a tady tu jarní cibulku, to jsem teda vážně moc spokojená, jak je to krásně čerstvý. Když jsem byla v Nanu Nana, tak tam prodávají teďka aktuálně ve výprodeji tady ty košíky, jsou za 90 korun, můžete vidět, že ta mísa je úplně veliká, protože se toho tam vleze opravdu hodně, hromada ovoce, nebo to můžete využít úplně na cokoliv. A měli teda tady tuhle barvu a potom ještě takovou světlounkou. Takže to určitě doporučuji, já to mám takhle do toho bytu moc ráda, takový dekorace. Vzala jsem do zásoby rýži, bulgur, i když tam mám, ale když už jsem ten nákup dělala, tak se vším všudy. Potom opět můžete vidět moje oblíbené chlebíky a tentokrát jsem zkusila i novej chleba a to tady tento Penam Fit večerní chléb, tak na ten jsem moc zvědavá. Pak jsem vzala řepkový olej, ten je úplně nejzdravější, ať už cokoliv smažíte, banány a ještě kapesníčky. Krásný velikonoční. A co se týče mléčných výrobků, tak jsem vzala tvarohy. Nově jsem taky viděla tady ty proteinové produkty, nevím přesně, co to je. Jedna ve verzi broskev meruňka a jahoda, nějaký jogurt nebo tvaroh to bude. Potom sedlčanský hermelín figura, ten je opravdu výborný, klasika cottage a ještě jsem si vzala smetanu ke šlehání. Lidl má ty šunky opravdu moc dobrý, vždycky mají nad 90% masa, takže já jsem vzala kuřecí šunku pro děti, pražskou šunku a potom šunku zvonařku. To se vždycky musím smát, že jako zvonařka Brno a pražská Praha, že to mají tak jako dobře vymyšlený. Ještě jsem tam našla takovejto dárek, což je teda Red Bull, energetický nápoj, ginger, zázvorový, vypadá to dobře. A ještě takový poděkování, protože jsem teda na košíku nakupovala poprvé. A ještě dopis, ve kterým je kontakt, když bych chtěla něco vylepšit nebo tak. Upřímně jsem moc spokojená a je to taková milá pozornost, děkuju. Co se týče nákupu, tak jsem od toho dostala lísteček, když jsem platila kartou. A pak tady taky vidíte ty jednotlivé položky a ceny, takže to je taky super. Tak první zkušenost s košíkem a já už jsem úplně nadšená, vy už jste mohli vidět, co všechno jsem nakoupila a upřímně hodnotím to úplně skvěle. Jsem fakt nadšená, že ten nákup dorazil včas, přesně v ten čas, ve který jsme se domluvili. Jinak, co se týče platby, tak já jsem platila kartou u řidiče, ale můžete zaplatit i klidně předem a dají se tam taky využívat i stravenky, pokud třeba máte. Takže to je taky skvělý. A jinak i se mi líbí, jak to bylo v těch papírových taškách, že já jsem je zase teďka všechny poskládala a až budu objednávat příště, tak jim tam ty tašky dám, abych to takhle zase vyměnila. Takže to určitě taky hodnotím kladně. Jinak ještě přemýšlím, že jak jsem vám ukazovala, že mi tam dali ten dárek za první nákup a kontakt na toho ředitele košíku, tak docela přemýšlím, že jim tam napíšu svou zpětnou vazbu a navrhnu, že by místo těch pytlíků na ovoce a zeleninu, tak buď by to tam mohli dávat lidem jen tak, anebo když by třeba mohli vymyslet něco jiného, protože každý ten kus ovoce zeleniny byl tam v tom plastovém sáčku. Já teda bych to nějak použila, já
plastové sáčky nepoužívám, já nosím krabičky, ale tak když budu něco potřebovat, tak na to ten sáček využiju. Takže to mě akorát napadá úplně takový jako zlepšení, ale to samozřejmě zase záleží úplně na každém z nás, jak se staví k tomu, jestli jako třídíme, nebo jak se i stavíme k těm plastům. A taky záleží, jaký možnosti má i ta firma, ale myslím si, že by nebylo od škody jim tam třeba tohle napsat. No jinak já jsem teda úplně nadšená, určitě budu takhle i objednávat nadál, protože opravdu jsem hodně moc spokojená, navíc se mi líbilo, že úplně všechno, co jsem chtěla, tak všechno teda mi dovezli, takže to je úplně skvělý. Já moc děkuju, že jste na video koukali, doufám, že se vám líbilo, že pro vás bylo zase nějakou inspirací a už vám jenom popřeju nádherný den, mějte se moc krásně, ahoj!